Krajská policie Ostrava, dobrý den. Prosím vás, já jsem na hřbitově a tam na hrobě leží nějaký pán a já nevím, jestli je opilý nebo je mu špatně. Já jsem se s ním nemohla domluvit, kdybyste přijeli se na něho podívat, co to je. Máte u sebe nějaký doklad totožnosti? Prosím. Občanský průkaz, jestli máte u sebe. Jo. Předložíte mi jej? Jo, jej, Maria. Já jdu s klukama. A kde máte ty kluky? A já jdu spát. Já jdu spát. Ještě. Super. Já si jdu lédu. Nevětá. Kolik má? 278.